Psí den s Prahou 13 v Centrálním parku bývá velkým svátkem pro psy a jejich chovatele. Celodenní program plný soutěží, prezentací, ukázek a nabídky všeho možného jim skýtá mnoho nezapomenutelných zážitků. Tato akce vznikla kvůli tomu čipování, že jsme chtěli občanům zadarmo načipovat pejsky a k tomu jsme chtěli, aby tady byla nějaká soutěž, aby tady měli psí hernu, pamlsky a vlastně díky tomu se na to nabalilo a vznikla takhle velikánská akce. Mně se na tom nejvíc líbí to, že tady lidi mají možnost si očipovat psy, což si myslím, že dneska je fakt důležitý. Sám jsem letos zažil zkušenost, že jsem našel pejska a ještě ke všemu zaběhlýho přes les, tak jako divně, že vlastně mě vůbec nenapadlo, kde hledat pána. Pak není problém jen, že nálezce nezná majitele a neví, komu mazlíčka vrátit, ale také, že pokud je zvíře nemocné nebo poraněné, nemůže ho veterinář bez majitele ošetřit. Z jakého důvodu pravděpodobně lidé své psy nenechávají čipovat? Většinou si to neuvědomují, to riziko. Jo, jsou zvyklí, že jejich pes je s nima a dokud se něco nestane, tak mají pocit, že je to vlastně drobnost, nebo že to udělají za rok, nebo později. A pak, když se něco stane, tak už je prostě pozdě, psa nenajdete. Návštěvníci psího dne si tu mohou nakoupit různé potřeby a vybavení, zjistit důležité informace nejen o psech, ale i o sobě co by chovatelích, i zjistit žhavé novinky v oblasti péče o čtyřnohé přátele a společného života s nimi. Já se dost setkávám s tím, že lidi překvapuje třeba speciální psí ručník, který tady je, a stejně tak ty psí hlavolamy. To lidi málo znají a je tam i třeba protihltací miska, můžou si lidi zkusit, nebo lidi ne, pejskové zkusit sežrat na čas, takže to jsou takové zajímavosti, ale snažili bychom se, aby každý ten stánek pro ty lidi byl něčím originální a zajímavý. Kromě zajímavostí byl na loňském psím dnu s Prahou 13 připraven i bohatý doprovodný program v podobě osvěty, čipování, registrace, nabídky psů z útulků a především pak návštěvníky zajímaly zvířecí sportovní disciplíny, jako psí pětiboj, psí dostih a skok do výšky. O nich až za chvíli, ale ještě dnes, proto neodcházejte a zůstaňte s námi.